Tak co Čet, koukneme po bitvě na byt Já tady už jsem ho ukazoval, ale nebylo tady úplně hodně lidí A byli jsme na, na té prohlídce, takže Vám tady ještě jednou mohu ukázat a, a popovídat o Našem novém potenciálním sídle Studiu Menšnu Třeba dva týdny zpátky, tak uh, jsme našli byt, protože, jak pravděpodobně víte, tak já už jako docela delší dobu plánu stěhování. A našli jsme byt, který. Chat, to je. Když jsme ten byt poprvé viděli, tak to bylo opravdu takový, že prostě koukáte na ty fotky a úplně si v hlavě říkáte, já bych tady tak strašně, já bych tady tak strašně chtěl prostě bydlet. Fakt jako nádherný, úplně nový, zrekonstruovaný, docela v pohodě lokalita. Ten byt je fakt totálně smysl, úplně smysl. A vybavený úplně. Cena velmi v pořádku. Uvu, Hanzi, děkuji za to nový membra, děkuji pane, děkuji, děkuji. A uh, prostě jednoduše jsme si říkali, že lepší byt nejde v Plzni sehnat. Prostě, prostě nejde. Jako absolutně není žádná reálná šance, že by se nám povedlo prostě sehnat jako něco, něco lepšího. A... E, tak jsme teda, že zavolali makléř, nebo to, zavolali jsme makléřovi, domluvili jsme si prohlídku, kterou jsme měli um, v pátek teďka v 6 večer, Co jsem dával na IG, pokud nesleduje Instagram, tak rozhodně tam dejte follow, protože třeba přistěhování tam bude jako nějaký určitě exkluzivní fotky, videa, content, který třeba tady na YouTube nebude. A prostě jednoduše náš novej nasabit. Chcete to vidět? Chat. Chcete to vidět? Chcete to vidět? Ale jak říkám, jo? Get ready. Když jsme, když jsme přišli, když jsme přišli na tu prohlídku, tak... Hned ve dveřích, ne hned ve dveřích, hnedka dole u spodních vchodových dveří nám doslova, nebo mě aspoň, to totálně spadla brada a o tom bytě ani nemluvím. Špatná scéna. Takže Vy, co jste, co jste uh, tady nebyli, když jsem vám ukazoval uh, to bude s největší pravděpodobností a doufám teda, že se něco neposere respektive teďka jedin, co by se mohlo posrat je že by ten by dali někomu jinému ale já fakt doufám, že ho dají nám <laughs> ale uh, takhle teda bude vypadat nějak spodek um, a je to dvoupatrový, je to 4 káčko 100. Teď nechci kecát. Prostě přes 100 metrů čtvereční, jako je fakt to je velký. A ten byt je necelý měsíc po kompletní rekonstrukci, respektive celý ten barák. V celém tom baráku byly úplně všechny byty, úplně zrekonstruované, chodby jsou zrekonstruované. V podstatě na celém tom baráku je starý, jenom ten barák jako takovej a zábradlí. Vevnitř. Jinak je všechno úplně nový. Uh, takhle. Čekej, můžu to nějak to? Já, já jsem takhle. Taky okay, pok. Uh, takže kuchyň, stůl. Uh, ten stůl asi možná. Asi možná. Bych sem dal jiný. Asi bych úplně nechtěl kuchyňský stůl jako skleněný, ale o oh, fair enough. Uh, tady je koupelna se sprcháčem, jedna místnost, mm, tadyhle, tadyhle za touhletou, za těma posunýma dveřma, který nejsou moc prostě za tím letím, tak je záchod. Uh, jedna místnost, uh, jelikož vlastně máme poslední dvě patra, takže v celém tom bytě jsou takhle ty dřevěn trámy, což já osobně hrozně miluju, já mám hrozně rád dřevo. A Uh, mám rád, když prostě takhle jsou různě v místnostech ty dřevěný podpěrný trámy. J jako je tam to fakt hodně po popíči. Uh, že je úplně nový, krásný dřevěný podlahy, naprosto úžasný. Ty podlahy jsou by the way vytápěný úplně všude. Po celém komplexu tak jsou vytápěný infračerveným světlem, který by mělo být energeticky docela úsporný. Takže to je úplně Hela nice to je furt ta místnost, tohle to je, uh, tohle to je doslova, tohle to je doslova přístěnek, přístěnek pod schody. Akorát, že <laughs> my tu budeme být hajzl a Harry Potter v tom bydlel, no. Úplně vidím, jak někdo bude prostě srát a nějaký kokot, tak bude dupat tady na těch schodech nad ním. Uh, takže tak. A tak vypadá ta koupelna spodní. Jako, vypadá fakt pěkně. O, ten interiér, úplně nový dřevo, prostě světlý. Fakt tam vlezeš, pět cítíš to nalakované dřevo, to je úplně... A ah! Ale jinak tady tyhle ty schody, tak jsou třeba tak, já nevím, fakt jako... Takhle široký, třeba prostě na polovinu chodidla. To je, už jsme úplně říkali, už jsme úplně uzavírali sázky. Kdo se první na těch schodech rozjebe, protože to je fakt jenom otázkou času. Um... Kuchyň, mikrovlnka úplně nová, trouba úplně nová Lednice s mrazákem, velká lednice s mrazákem Ta kuchyně jako docela malá, ta linka je malá, ale já doufám, že jako to nějak nebude úplně extrémní problém Je tady bamblion zásuvek, což je úplně super uh, Kažek vypadá byt zvenku Byt Zvenku Uh, Tohle to Takhle to vypadá nahoře Že když když vlastně to takhle po těch schodech uh, Tady je obrovitánská skříň Se zrcadlama Všechno uložený prostor Takže hrozně moc místa Druhá koupelna S vanou Se střešním oknem S bidetem Jakoby Takhle jak je ta fotka dělaná Tak jakoby za za co tu fotku fotil, tak je jakoby ještě prostor. Se závěsem tam je jakoby taková separátní nevím, v, v úzovkách místnost. Za závěsem, kde je boiler a bude tam pračka se sušičkou. A... No, takhle ta vana. Tady je, tady je, tady jsou dvě místnosti. Mm, jedna druhá, s tím, že tadyhle je Uh, vstup na terasu, což bude jako bez pochyby jedna z těch nejzajímavějších věcí na tom celém bytě, protože ta terasa je uh, jakoby ve čtvrtém patře, ale von to není jakoby panelák, to je to není jakoby čtvrtý patro jakože výškově, je to reálně vyšší a ta terasa je obrovská, nádherná a nacházíme se jakoby relativně v centru Plzně. Vy z té terasy vidíte na úplný kraj Plzně, když jste v centru. Ten výhled tam je naprosto k posrání. Na tu terasu máme v plánu jednout grill a výřivku. Tyhle ty dvě věci. Jako, to je úplně... <laughs> vůbec klidý. No a tadyhle uh, jsou dva pokoje, a tadyhle v tomhle v tomhletom pokoji by se měl studio a je to úplně chat, chat, je to naprosto, tahle ta tato místnost je designovaná na streaming. Střešní okno, a takže někde tady by se měl komp, stůl, takhle prostě přes celou tu zeď, respektive pod, pod tím skosením a tu postel bych dal do píče Uh, takže... Proto, abych měl, abych měl prostě většinu dne denní světlo. V momentě, když vy máte nad sebou střešní okno, tak to hrozně moc pomůže jako se světlem. Tadyhle je mount na klimu, s tím, že majitelka říkala, že uh, se tu bude dělat vývod skrz zeď. Protože vy, co máte klimu, tak pravděpodobně víte, že tu rouru z klimy prostě musíte mít ven. A lidi to dávají skrz okno, mně to přijde úplně nechutný prostě, že vám vysí random out of nowhere takováhle roura prostě z okna. Takže majitelka prostě říkala, no tady je mount na klimu, takže já vám sem pak klidně to, nechám koupit klimu a nechám vám udělat vývod prostě skrzeť, ať to nemáte to. Tady nějak hnusný a já, takže já doslova tady budu mít někde židly a nade mnou bude klima. Takže i když jste v podkroví, kde je normálně v létě normálně skurven vedro, i když jsme tam byli na té prohlídce, tak nahoře v tom podkroví bylo strašn vedro. Tak já tam budu pevy No tohle je teda její jako jedna strana studia. A tohle je druhá strana studia, takže tohle to byste viděli jakoby za mnou. Tady budu mít někde asi postel. Tady možná budu mít postel někde, nevím, vymyslím. No pod tím oknem možná hned nevím, uvidím. Ale je to největší místnost, je to největší místnost studio bytu. Nebo to tak aspoň vypadalo, vizuálně. A hrozně se těším, až to studio budu vybavovat, úplně nejvíce těším. Přemýšlel jsem, aby tu výřivku uneslo vůbec, jo, to se určitě musíme zeptat, to se určitě musíme zeptat. Protože já se koukal na nějaký, na nějaký, já nevím na koho prostě, na nějaký na nějaký youtube video nějaký sestřihy a a a, a jako sestři streamů tam právě se nějak řešilo že, že prostě plná výřivka může mít třeba půl tuny protože ta voda něco váží že jo jako by to mi vůbec nedošlo a to by jako chtěl kámo <laughs> <Come> imagine <laughs> že by si vzal prostě tu tipku do té výřivky <laughs> a ta terasa by se propadla prostě. No, takže tak. Um, a to, toto to, to, Tohle je ta, ta, místnost s tou terasou, jakoby tadyhle takhle, je to terasa. Ta, ta terasa tam nafocená není bohužel, což je škoda. Ale, to je úplně popíči. S tím, že má to vnitroblok, že tam je reálně opravdu, může být 10x10, 15x15, 20x20, já nevím. Prostě metrů opravdu máš prostě dvorek, zahradu. Legit fakt jako prostě... Fakt jako... Prostě dvůr tam je. velký. Je tam sklep. Je tam... Nic na kola. Je tam bude všechno prostě. Tady v tom bytě ne... Tady ten byt má... Kolik má na ten byt nevýhod? Malá kuchyň. Malá kuchyň a... Mám pozdě, prostě, že tím letím končíme. Že prostě... Tady jako... Že tady prostě jako tady jako... Není jako nic špatně jinak. Výtah. OK, dobře. Je to schody, OK, jo. Je to, je to, je, je to jakoby do třetího patra, no. A není tam výtah, protože to není panelák a je to normálně, je to normálně jakože... Bytový dům. A nikoli v panelový dům. A úzký schody, jo, je, je jakože do toho patra, Jo, asi jo, fair enough. Ty schody jsou taky voserno. To vidíte, jak to je prostě úzký. To je fakt na půl chodidla. To je strašně v održku, Tam prostě někdo půjde ožralý, fakt se tam jako rozsekáš na sračky. Takže tak, no. A... tadyhle <laughs> majitelka ne. Vůbec jsme se s ní bavili. Mega v pohodě typka, fakt mega vyčlovaná typka, prostě byla s ní prdel to. A ona říkala, a my jsme že viděli ty fotky a viděli jsme, že tu není gauč, říkáme, dobrý, tak koupíme gauč, semka jebneme prostě, sem tady na tu zeď, v obrovitánskou televizi přes úplně celou zeď, kámo už má PS5 a Xbox, takže prostě budeme mít prostě multifunkční centrum. A majitelka prostě, no, já už mám tři nebo čtyři měsíce už jako sem de gauč, už je objednaný, takže tady budete mít úplně, úplně nový kožený gauč a my. Aby jste pochopili, jakože... A ona nám možná ukázala ten gauž do vedlejšího bytu, protože tam už byl. A to je fakt obrovská rozkládací kráva. A ten gauch třeba za 30k. No za 40k, úplně v klidu. A majitelko, no... Já vám ho sem dám, on už je na cestě, to ať... tu to, to máte pěkný, hezký vybavený. Jestli to se nějak dohodneme, a my... Takže jako... <laughs> Ejop úplně, če, tadyhle, vedle těch schodů, to jsou ty schody nahoru, tadyhle, jak je tenhle fucking koš, tak, já mám takovou vizi, sem, koupit takový ten obrovitánský JBL reprák, to prostě jako tu krabice, dát to prostě sem, takhle, že to tě reálně ozvučí úplně celý byt, úplně celý byt, takže, jo, jo, jo mi přeskočil ten hlas. Prostě... Jakože... Typka nám to, typka nám majitelka se nás ptala, že kdyby jsme se chtěli nastěhovat a my úplně, ty úplně ideálně třeba hnedka od prvního nebo tak, a ona, že to by to ještě úplně nešlo, protože ten byt jako ještě není úplně stoprocentně hotový, protože fakt ten byt úplně nový, ještě tam nej nejsou dodělané všechny věci. Není tam, myslím, natažená, ale jo, vole, optika tam natažená je, to říkala, že tam je natažená přes střechu, ale co tam není? Nábytek není dodělaný, ten gauč tam ještě není a ještě něco tam není. Ten vývo na tu klimu tam není, ale to tam nebude ještě třeba rok. A to počká, to nějak prostě s nějakým větrákem tam to přežiju. A to. Ještě. Nevím. Nevím. Takže tohle to. Doufám, <laughs> fakt doufám, kurva fix. Bude. <clears throat> uh, můj nový Nasa Bit. Můj nový Nasa Studio. A. Jakože. Uh, do toho bytu se dvěma filákama tak, protože budu mít permanentně prostě dva další úplně stejní kretény jako jsem já, tak to bude jako přinášet i ruku v ruce třeba zajímavý content na stream s nima. Takže jako... Jakože... The shit is about to change drastically. Drastically bych řekl. Říkala, že tenhle týden, že tenhle týden ještě má nějaký prohlídky a pak, že by to nějak rádi začali vybírat, tak doufám, že se nám prostě do třeba týdne, do dvou ozve. No do týdne asi ne, že se nám třeba prostě dobře, do měsíce ozve, že to, že jo, víš co, prostě ze všech těch, zrovna vy půjdete do toho bytu a v momentě, kdy nám tady ten byt fucking dají, v momentě, kdy nám dají ten byt, tak já zakončím, já, můj poslední stream tadyhle v tomhle bytě bude nějaký úplně nejvíc speciální. Prostě úplně, úplně, úplně nejspeciálnější třeba. Takže no to se máte jako taky, taky určitě těšit, no. Takže jako, jo, to bude, to bude jako ně zajímavý, no.